to pro mě čest vlastně tady s takovými hráčema, například jako je Honza Laštůvka nebo Milan Baroš, se zatrénovat a získávat do nich zkušenosti vlastně první a myslím si, že je to vlastně skvělé pro mě. Kuba Drozd je jeden nejtalentovanějších hráčů, kteří jsou teď v našem dorostu. Chceme, aby ti nejtalentovanější, charakterově nejzdravější hráči budou účastní tréninku Ačka. Většina hráčů tady je na tom super, jakože rychlostně silově oproti mě, ještě když mi teprve 16, takže to bylo dost těžké, ale jsem rád za to, že jsem dostal tu šanci.